Zdravím vás a vítám u čtvrté tisícovky. Ano, speciál za 4000 zhlédnutí. Ne, nezbláznil jsem se, já vím, že před pár dny jsem vám děkoval za 3000 zhlédnutí, protože třetí tisícovka padla za 12 dní, od 28. do 9., jestli se nepletu, máte to tam v popisku. Tentokrát padla čtvrtá tisícovka za pouhé 2 dny. V noci z 11. na 12. to padlo. A já vám děkuju za tuhle úžasnou sledovanost. Ale každopádně moje speciální díky, speciální poděkování patří Karlosi Bendovi za to, že si udělal ten čas, sešel se se mnou, natočil ten kratičkej rozhovor a přijal moji výzvu a tím vyvrátil tvrzení jednoho youtubera, který řekl, že jsem příliš naivní začátečník a že nikdo z větších youtuberů se mnou jen tak nesejde. Pardon, ale nejproduktivnější youtuber české scény současnosti si nemyslím, že je nikdo. Za to díky Karlosi. I za to, že si ocenil to, že natočit video a dát si s tím nějakou práci má větší cenu, než jenom napsat nějaký mail. A to je důkaz pro vás ostatní, že má to cenu. Snažte se nějakým způsobem a ne urvěte si pro sebe svůj idol. Za každou cenu někde na ulici nebo vlez mu do soukromí. Ne, dejte si tu práci. Napište mu nějaký osobní mail, věcnej a nejenom, hele, můžeš se mnou sejít, čau, dáme suka, ne, něco věcného. Třeba ho pozvěte na něco, zjistěte si, co má rád, co se mu líbí, aby to bylo i pro něj nějakým přínosem. A nebo si domluvte partičku třeba 10 lidí a napište mu, hele, dal jsem dohromady kamarády, bude nás tady víc, budem tvoji fanoušci, přijeď prosím za náma, nebo my přijedeme za tebou, kdy a kde, a dejte tomu ten svůj čas a vytvořte něco, co bude mít nějakou hodnotu i pro něj. Já jsem tohle udělal a druhej v pořadí to ocenil. Stal se prvním, který přijal Carlos Benda. Ale také vy, jeho diváci, vy, jeho fanoušci, vy jste ti, díky kterým jsem získal čtvrtou tisícovku zhlédnutí. Děkuju. Protože opravdu nějakých 900 zhlédnutí byly díky Carlosovi a videí o Carlosovi. A právě díky vám, že jste na ně koukali. A já jsem měl tu víru, že to půjde. Sebral jsem se a jel jsem tam po čtvrté noční v řadě a předtím byla ještě denní, takže 5 dní v kuse jsem dělal z toho 4 noční. A nechtělo se mi, byl jsem utahanej, proto jsem taky říkal, že možná to nezvládnu. A zvládl jsem to. A přestože se hlála technika na poprvý, takže první vystoupení není natočený, tak jsem prostě to zkusil na podruhý. A když jsem viděl lidi odcházet z první řady, protože tam asi byli kvůli někomu, kdo vypadl a nedostal se do finále, přišel jsem a řekl, prosím vás, vy odcházíte? No, my odcházíme. Můžu si zabrat vaše místo? Vám je to jedno, tak klidně. A prostě šel jsem tam. A seděl jsem v první VIP řadě, kde jsem měl před sebou stoleček, na který jsem mohl mobil položit a mohl jsem se opřít. Ano, nemám stativ, takže prostě to video není tak kvalitní. Příště budu moudřejší. A speciální díky taky patří Peťovi. Říkal, že se nechce nějak mediálně zviditelňovat, takže nebudu říkat, který Peťa. Ale vážím si, Peťo, toho, že vystupuješ pod svým jménem, žádný pseudonym, jako to mám já. Jo, to je machrovina. Dobrý, dobře to dělá. Takže ten mi byl docela velkou oporou v tom, že prostě když se něco nepovedlo, tak mě povzbudil, jo? Prostě hodil nějaký vtípek, seděl tam se mnou, půjčil mě powerbanku, jinak by ten konec vůbec nebyl, jo, takže díky za to. A je to člověk, kterého jsem viděl poprvé v životě, a mimochodem zjistil jsem, že pracuje s mým bratránkem ve fabrice, jo, takže prostě ten svět je hrozně malej. A vy si můžete stěžovat na to, že něco nejde a jak nemáte techniku, vybavení, prostředky, já nevím co, hele, tohle točím na mobil za 3,5 necelý 4 tisíce. I tam jsem to točil na tenhle mobil. Točil jsem to, streamoval jsem to přes mobilní data, který jsem nejspíš vyčerpal celý. A co? Šlo to. A dívali jste se na to. Takže moc vám za to děkuju a bohužel teda tenhle kanál nebude o fitnessu a o těchto věcech. Takže doufám, že tím nedojde k tomu, že odejdete.
vy, kteří jste přišli, vás pět, kteří přišli právě v té době, kdy jsem vysílal tyhle videa. A já vás tady vítám na mém kanále a doufám, že nesklamu. Můj kanál bude úplně o jiných věcech, ale samozřejmě ten životní styl, zdraví, nějaký ten fitness, nějaký ten pohyb, strava, to tam bude, ale okrajově. Každopádně děkuju za to, že mě sledujete, protože je to důkazem toho, že jsem uspěl. Já jsem řekl, že pokud jeden jediný člověk, který ho neznám, mě bude sledovat, budu se považovat za úspěšného. A je to tak. Z těch 23 lidí je asi 8, který znám osobně. A těch zbylých 15 prostě jste lidi, který neznám. Možná vy znáte mě od někud z práce, nevím odkud, ale já vás neznám. A přesto na mě koukáte. Koukáte na obyčejného muže, který de facto neumí nic, kromě kecání. A to je důkazem toho, že i vy můžete jít a začít naplňovat svoje sny, svoje plány. Že i vy můžete naplňovat to, čemu věříte. Ale víra bez skutku je mrtvá. Musíte vykročit, udělat ten krok víry. Tak jako když já jsem se rozhodl zkusit natáčet. A přestože před rokem jsem selhal a celý to podělal a rok jsem netočil, tak tentokrát jdu dál. Domluvil jsem se s pár kamarádama, kterým řeknu, co dělám, oni mi řeknou, co je blbě, co plánuju, oni mi půlku z toho zatrhnou, ale prostě jdu. Není to žádný tým marketingových specialistů, i když ten jeden človíček, který mě radí, můj nejlepší kamarád, tak fakt jako ty jeho nápady, prostě to je supermarketing. Přestože je to obyčejný úředník, není to žádný marketingový specialista nebo businessman, prostě kancelářská krysa. Sorry. Ale prostě jde to. Jo? A vy máte kolem sebe taky lidi, kteří vám poradí. A vy můžete jim naslouchat. A nebo můžete být blázen, který si myslí, že jeho cesta je jediná správná. Ale můžete být ten moudrý, který se nechá poučit. Takže jděte vpřed. Já se pokusím něco udělat s tím mým cvičením a jídelníčkem, který fakt posledních 14 dní selhává totálně. Cvičit téměř necvičím. Natáhl jsem si tady tenhle sval, když jsem spadl z hrazdy. Nebo spíš hrazda spadla na mě. Jo, ale je to spíš výmluva. Jo, dřepy jsem v klidu dělat mohl, to nemá nic společného s rukou. A já jsem se vyborl na ty dřepy. A stejně tak s jídlem. Jo, to, že dělám noční, denní, nestíhám, nebrání mi to v tom, abych místo salámu si koupil okurku a rajčata a udělal si ten salát. Ale, jak říkám, není vítězem ten, kdo nikdy neupadl, ale ten, kdo upadl a znovu povstal. A znovu připomínám Phoenixe, já věřím, že i on povstane. Asi bude nějaký special video pro něj. Takže mějte se krásně, užívejte zbytku víkendu i celého následujícího týdne. A budu se těšit u dalších videí, myslím, že pátá tisícovka nebude zrovna tak rychle, pokud nechytnu znovu nějakou vlnu a ano, já to přiznávám, svezl jsem se na vlně. Na vlně jménem Carlos Benda, na vlně jménem Výzvy. Ale kdo z vás někdy nevyužil situaci? Já si nemyslím, že jsem něčeho zneužil, já jsem to pouze využil. A to je rozdíl. Využít je, když vezmete, ale na druhé straně není ztráta. Zneužít je, když tam ztráta je. Jo, vím o jednom youtuberovi, který má několik videí na svém kanále, nebo jenom na svém kanále má videa jenom, kde kritizuje Carlose Bendu. To je zneužití. Prostě on ho nějakým způsobem pomlouvá a negativní věci povídá. Uvidíme, co dneska večer bude, prej velký odhalení všech těch zlých a špatných věcí Carlose Bendy. A já se rád na to podívám, pokud tam nechá ten záznam, protože stream asi nestihnu. A uvidíme. Třeba se něco nového dozvím a zeptám se Carlose, co a jak, co je pravda, co není pravda, ale i vy zkoumejte. Jo? Naučte se rozlišovat, co je a co není pravda. A přemýšlejte o tom, jestli byste chtěli, aby takhle, jak mluví a jak se vyjadřuje a jak se chová ten youtuber, jestli byste chtěli, aby se takhle choval, když spolu zajdete někam si sednout a pokecat. A pokud se vám to nelíbí, tak prostě mu dejte najevo, že takhle se nemá chovat. Já jsem sám Carlosovi řekl, že vidím jednu velkou vadu a to je vyjadřování. A on to přiznal. A OK.
Takže děkuju vám všem, kteří jste udělali tu čtvrtou tisícovku. A jděte dál, začněte naplňovat svoje sny, svoje plány a vykročte. Mějte se krásně, pá pá, u dalších videí. Čau. Ještě samozřejmě, kdo chcete, tak dejte like, protože myslím, že pokud jste dokoukali až sem, tak to znamená, že vás to zajímalo, že se vám to nějakým způsobem líbilo, a pokud se vám to líbilo, tak palec nahoře, že jo, samozřejmě. A pokud si říkáte, že jsem arrogantní blbec, tak palec dole, OK. A pokud se vám to líbilo hodně, tak to sdílejte. A pokud se vám líbí i další videa, odebírejte a napište mi. Můžeme být pak v nějakým kontaktu, zatím mám fakt tak málo odběratelů, že se můžeme znát osobně. A teď už na podruhý, definitivně, čau.